tak začneme. Já vás chci přivítat na... Vás chci přivítat na workshopu, nebo takové vlastně první prezentaci toho, kdy my spolupracujeme v rámci týmu prevence a v rámci toho týmu dáváme dohromady nějaký materiál pro zastupitele nebo budoucí zastupitele v kraji a nebo v komunále, jak se dá to naše téma, té prevence vzniku rizikové závislosti řešit, jak prostě k tomu přistupovat racionálně, jak k tomu přistupovat efektivně. Ahoj. Ahoj. A abych tady o tom nevykládala já, protože ten materiál zůstal, vznikal u našich expertních poradců, u Jindřicha Obořila a Heleny Nampakové z Podaných úkolů, tak Jindřich vám tady k tomu připravil takovou prezentaci, kterou budeme nahrávat, takže když tady máte nějaké kolegy, kteří se nemohli zúčastnit, tak následně to bude přístupné a vlastně do podle mě nějakého měsíce i vyjde ten materiál, který bude nějakou takovou příručkou nebo vlastně takovým manuálem, jak se dá vlastně téma Ukrajina nebo komunála řešit. Tak já už předám. Tak já doufám, že mě to bude vyplňovat. Tak nezavřeme to, ty dveře, protože ono tam docela hloupí. Jo, ber. Tak jako... Se zeptám. Je tady někdo, kdo neužívá pravidelně drogy? No, respektive, možná tušíte, kam mířím, ale tady někdo, kdo nepije kafe, nedá si pivo, nepije čaj, nekouří. A myslím, že jako rozumíte, na co se ptám, že jo? My máme rozdělenou politiku na ty nelegální a ty legální drogy, byť se tváříme, že existují ty nelegální drogy a pak je to všechno v pořádku. A když se podívám na to, jak působí extrakt kafe nebo tabáku, nebo extrakt nějaké jiné nelegální drogy, tak jako ty účinky nemusí být tak daleko od sebe. Že jo? Když se podívám na celou tu škálu toho, který ty látky návykové jsou v jakým měřítku rizikový, tak samozřejmě nejhůř dopadá alkohol, ale absolutně nejhůř. Až za ním je teprve heroin a teprve potom jsou ty ostatní ty návykové látky. Když se podívám na to, na srovnání, jak poškozuje tělo čistý alkohol a čistý heroin, tak ten alkohol je mnohonásobně horší. A tak dále, a tak dále. To znamená, tady je spoustu takových mýtů, všichni to tušíte. Pirátská strana je asi jediná, která to má ve svém politickém programu něco s tím dělat. Já jsem teda členem jiného politického skupení, asi jak někteří víte, jste se poslali o tom bavit na chodbě, protože prostě v nějaké době to bylo zrovna to naše politické skupení, které se tomu věnovalo z toho odborného pohledu. A já tam zůstávám prostě nějak loajálně, ale to je jedno, to je jenom, abyste tušili. A to znamená, když se bavíme o protidrogové politice, nebo drogové politice, nebo politice závislosti, to myslně jako se snažíme přejmenovávat, ale samozřejmě v těch médiích je vždycky protidrogová politika. Jo? Tak když se zabýváme tou politikou návykových chování, spíš se snažíme říkat, tak musíme vědět, že v tu chvíli je to jeden balíček, jestli je to hazard, nebo je to ten alkohol, nebo jsou to jiné návykové látky, jako jsou třeba léky, které, když víme, že v České republice 900 000 lidí nadužívá léky na spaní, léky na uklidnění a podobně, tak je to samozřejmě celý balík. A teď ta druhá část i tady v tomhletom je potřeba vědět, že mnozí z vás už jste blíž mému věku, ale mnozí z vás jste ještě tomu věku hodně mladýmu, tak my, co jsme trošku starší, si musíme
vzpomnět, jak to bylo. Ale když se podíváme do čísel, tak když se podíváme, jestli existují nějaké vstupní drogy, my spíš řekneme iniciační drogy, tak je to tabák. Je to primárně tabák. A víme, že... A pak hned je to zatím alkohol. A není to o tom, že někdo si ho zkouší, tu látku. Je to o tom, že někdo začne užívat nějak rizikově nebo pravidelně. Takže my víme, že ty čísla říkají, že když někdo kouří před 15. rokem a má pravidelnou zkušenost s opilostí před 15. rokem, tak vzniká až 8x vyšší riziko toho, že ty lidi se dostanou do nějakého zásadního problému v té oblasti návykového chování. Pak ten balík je často takhle promotaný. Vy víte, drogy dneska nejsou tolik záležitost subkultury, a ty nelegální, že už je to jako víc záležitost nočního života a že je to spíš jako takovýhle balík propojený, kde když někdo má tendenci se chovat nějak méně nebo více rizikově, tak často je to prostě promotaný, ať je to alkohol, ať je to třeba ten hazard, prostě, nebo jsou to i ty další látky, kterými máme dneska na tom seznamu těch nelegálních. Takže když budeme vytvářet nějakou politiku, tak to nejde prostě oddělit. A to je první takový mýtus, že si můžeme vytvořit politiku těch nelegálních drog a tam něco dělat a pak tu politiku toho tabáku a někde jinde tu politiku toho alkoholu. Je to takový paradox, že když se podíváte i třeba do té super úřednické struktury třeba Evropské komise, kde lidi umí 4 jazyky a mají extra prostě proces, než projdou do té úřednické struktury, kde se měří jejich IQ a nevím co všechno, tak přesto i v takovéhle struktuře prostě pořád najdete to, že úplně někdo jiný řeší alkohol, pak existuje nějaká směrnice pouze o tabáku, má evropský zákon pouze o tabáku, a úplně někdo jiný řeší ty nelegální drogy. A teď vůbec neví, co dělá kdo. Tam se schází nějaká velká prostě skupina, pardon, že to bude hodně ze široka. Bereš to hodně ze široka, jo? Jako... Já už se dostanu jako k věci. Já jenom chci zdůraznit, jak ty věci nejdou oddělit a jak pořád v hlavách všech je to oddělené. Když se o tom bavím prostě s Národní protidrogovou centrálou, kde současný akční plán, schválený před pár měsíci, národní na příští 3 roky, říká, že budeme v oblasti tabáku dělat takzvaný endgame. Kdo ví něco o tom, co je endgame? Endgame dneska je extrémistická prostě skupina hnutí, která říká, pojďme zakázat kouření mladším ročníkům narozeným 2000 a mladším, a udělejme trestným. A to je v našem akčním plánu, v tuhle chvíli, v České republice. Tak já jsem volal jako panu generálovi, šéfovi naší protidrogové centrály, řekl jsem, kolik kouříte, pane generále, denně? Že vím, že je silný kuřák. Říká, no, snížil jsem to z těch 60 na 30. Říkám, super, tak jenom, abyste věděl, že akční plán, který podporujete, protože podporujete celou tu současnou politiku, tak vám možná za pár let přistane na stole, že budete zabírat lidi, kteří budou mít u sebe tabák. Budete, a ne, to je samozřejmě extrém, jako ta Greta. Tak jenom, abyste viděli, kde jsme dneska. No, tak já už se dostanu. Ano, budu vděčná. Takže já tohle jsem vlastně říkal, že máme jako chybný předpoklady na to, o tom, jak ty politiky postavit. A jedeme ode zdi ke zdi. Když jsem tady zmínil ten endgame, tak celý to jejich hnutí říká, evidence-based policy nefunguje.
Okay. Musíme, potřebujeme nějakou charismatickou vizi, aby do roku 2030 byla společnost bez tabáku. Tak to je pořád dokola, se vracíme k těm nesmyslům. Jo. A my asi tušíme, že většina z nás, že společnost bez drog, bez tabáku, bez alkoholu je nerealistická i v zemí, kde se třeba se pohyboval v Afghánistánu, je tam prohibice alkoholu, ale alkohol tam prostě koupíte. Ale všichni hulí prostě hašiš. Všichni hulí hašiš. Prostě jako společnost bez drog je nerealistický sen. Samozřejmě by se mně líbilo, abych měl pocit, že lidi nemají to riziko a byli nezávislí. Léta se, mnoho desítek let se zabývám léčbou závislosti. Že? Ale prostě něco takového není. Ne. To znamená, jako jsou jenom dvě základní východiska, o kterých říkáme, že by měly politiky být postaveny. To základní východisko je, že to musí být realistický, to znamená, my se můžeme zaměřovat na něco, čemu říkáme minimalizace rizik, a potřebujeme to mít postavený na místních datech, co se děje v místní komunitě. To znamená, když se začneme bavit o tom, jak to má vypadat v nějakém kraji, tak potřebujeme mít místní pravidelný šetření a pravidelný data. To nevím, co jsem teďka říkal. Minimalizace škod a minimalizace rizik. Nejenom jako typ péče, ne jako typ pomoci, to znamená harm reduction je výměnný program, ale harm reduction je základní politická strategie a filozofie ve všem, co děláme. Jestli je to legislativa, jestli jsou to obecní vyhlášky, jestli je to práce policie nebo městské policie, anebo je to přístup k nějaké pomoci síti pomoci a léčby. Samozřejmě minimalizace rizik v tom nejvyšším smyslu je abstinence. Samozřejmě, kdo abstinuje, nemá žádná rizika. Ale to jsme si řekli, že je málo pravděpodobná realizace. Dobrá praxe, kterou si myslím, že bychom mohli... Hop, aha, já jsem... Yeah. Internet. No jo. Já si mluvit a mezi tím si tam dám ten hotspot. Dobrá praxe je to, co se odehrálo v městě Brně v minulém období volebním, kde to najdete v tom dokumentu, který potom bude asi nebo už je k dispozici. Ne? Ještě není, ale bude zanedlouho. Code free je tedy možnost. No. To funguje, je potřeba otevřít nějakou webovou stránku a aha, tak já tady dám, hodím svůj hotspot rychle. Brňáci za mnou přišli před pár lety, že by chtěli dělat svoji strategii a místní úředníci vytvořili prostě na základě národních dat z Národního monitorovacího střediska nějaký návrh. Jsem jim to vracel, říkal jsem, hele, musíte si dělat vlastní studii, protože každý místo je prostě jiný. Brno, i Brno je členitý, nejen Jihomoravský kraj. I Brno prostě má střed bratislavskou, pak má prostě nějaký sídliště a tak dále, pak má nějaký okraje, kde se hodně vaří perník, prostě ve středu města je Herák prostě a tak, jo. Takže bez nějakých jasných dat to není možný a myslím si, že každá strategie krajská musí začínat tím a musí, že se pravidelně nějakým způsobem udělá nějaký přehled z toho místa. Yeah. Hop. Takže jako dobrou praxi tady je potom odkaz, jak to třeba proběhlo v tom Brně. Jenom takhle krátce dám. Jo, takže když si to otevřete potom, ten brněnský ty webové stránky, tak to tam najdete.
potom zamluvit dál. Druhá část je samozřejmě nějaká koordinace. A já myslím, že dobrá praxe je něco, co mají Briti, takzvaný Drug Action Team. A já vím, že tohle to je samozřejmě nějaká politická diskuze, jestli tohle chceme, protože to znamená navýšit nějaké náklady v té veřejné správě. To, co dělá ten Drug Action Team, to jsou minimálně tři lidi na nějakém kraji, ne jeden člověk, ale tři lidi, kteří se zabývají, a třeba i víc, podle velikosti toho území, kteří se prostě zabývají tím, že sledují, co se děje v té oblasti hazardu, alkoholu, co se děje v té oblasti současně nelegálních drog, jakým způsobem funguje policie, co se děje v té síti pomoci, a koordinuje neustále tu činnost. A já si říkám, že by bylo dobré, kdybychom alespoň v tuhle chvíli měli na každém kraji aspoň toho jednoho koordinátora, který nebude mít nic jiného na starosti, než jenom tu koordinaci. My jsme to donedávna měli, ale bohužel ten zákon, který se schválil v tom minulém parlamentním období, prostě to zdobrovolnil. A v tu chvíli najednou ze 14 koordinátorů máme jenom 7 během 2 let. A ten koordinátor, to vám můžu rovnou říct, je prostě vždycky, je to jednoduchý, protože když ten člověk to má na starosti, tak a nic jiného nedělá, no tak samozřejmě první, čím se začne zabývat, mám na to vůbec nějaký peníze. Je to vždycky garance toho, že ten kraj má nějaký budget na rozvoj nějakých sociálních služeb, na rozvoj nějakých specializovaných služeb, protože to nejsou jenom sociální služby. Sociální služby neumí zaplatit celý drogový služby, prostě tak to je. A samozřejmě se pak v tu chvíli stane to, že v letošním roce už najednou je na středočeském kraji, který je samozřejmě extrémně zatížený tady touhle problematikou, 14 milionů korun, které tam byly loni, nula. Ještě takhle střihli, protože tam není ten člověk, který by držel tu vlajku. Takže toto je jako strašně důležitý, zdá se to jako drobnost, ale já to považuji za extrémně důležitý. Hrozně jsme se hádali, ministerstvo zdravotnictví to prostě prosadilo v tom minulém období. Bohužel dáma, která to prosazovala, je v tuhle chvíli na pozici, které jsem byl já předtím. No. Takže tohle tím také. No. Nicméně ten britský DAT, to Drug and Alcohol Team, ten název Drug and Alcohol Team, jo, se opravdu nezabývá jenom těma nelegálníma drogama, ale mnohem více vlastně zabývá tou problematikou alkoholu, protože víme, že to je až 3x, 4x větší problém. Se vším všude, ať je to domácí násilí, ať je to prostě ztráta zaměstnání, ať je to nemocnění, prostě ať je to vůbec násilný trestný činy, ale i třeba drobná trestná činnost. Jo, on se zdá, že prostě hlavně kradou prvníkáři heroinisti, ne, hlavně kradou alkoholici. Já to zjednodušuju, já se nechci dotknout nikoho, kdo má problém s závislostí, ale lidi, kteří prostě mají problém s závislostí, jako mají problém s udržením peněz z různých důvodů. Zas to bude asi nějaký proklik v tom programu, a můžete si mrknout, jak ten Drug and Alcohol Team funguje. Samozřejmě Británie je trošku někde jinde, než jsme my. Ale to, co ten Drug and Alcohol Team, ještě to je možná důležitá věc, dělá, tak on má opravdu intenzivní kontakt s celou tou prostě škálou těch institucí, které na tom kraji jsou, jestli je to školství, nebo je to policejní práce, nebo je to prostě, jsou to léčebny psychiatrické, tak a pracuje prakticky hlavně, není to formální. Jsou to lidi, kteří jsou vzdělaní v té oblasti a nepracují formálně, ale prostě vytváří tu strategii tak,
že se něco odehrává v tom místě, nějaký problém a ty různé instituce se sejdou a začnou přemýšlet, jak to budou společně řešit. Ne, že něco dělá úplně jinýho policie, něco úplně jinýho dělají nějaký pomáhající služby a něco úplně jinýho si dělají školy nebo nemocnice. Prostě, jo, jako je to, funguje to společně a může to fungovat v Británii, tak to může fungovat i u nás, si myslím. No, ta role toho koordinátora, to tady vypisuju, ale je to vlastně to, co teďka celý říkáme, jo? Že tak se dnes zdržujeme jakoby detailama. Samozřejmě to, co mě jako hodně hraje v hlavě a na čím jsme zatím neměli úplně v tom týmu jakoby čas přemýšlet do detailu, je to, že kraje mají možnost dělat nějaké vyhlášky, tak stejně jako obce, ale vůbec se s tím nepracuje zatím. Jako nevybavím si jedinou nějakou zásadní vyhlášku, kterou někdy dělal někde nějaký kraj. A je to otázka, jak se to dá pozitivně použít. Ať je to v té oblasti alkoholu, třeba i té oblasti tabáku. A to by byla jakoby další diskuze dovnitř. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, i to je prostě v tom balíčku celém. Nedá se to oddělit, že tady tabák je něco úplně jiného. Protože tam se to týká těch lidí dospívajících. A prostě je to otázka, jak s tím pracovat. Stejně tak, jako se nám možná pracovat s tou liberalizací těch témat, jako je například partikulární téma Cannabis Social Cluby. Je to otázka prozkoumání, prostě, jo? Tady takovouhle, jako jak takováhle vyhláška by mohla zafungovat. Čau. Důležitý je taky, že jakmile se dostanete do vládní koalice na kraji, tak je potřeba vědět, že prostě je nutno nějak nejen technicky a administrativně, ale prakticky propojit ty jednotlivé komise, které něco dělají. Tady je nějaká zdravotní komise, která například v každém kraji se zabývá mimo jiné i tím, že tam je třeba nějaká záchytka. Záchytky pro vaši informaci hradí kraje a stojí to přes 100 milionů korun ročně. Z mýho pohledu, jako odbornýho, jsou záchytky úplně přežitá a zbytečná věc. Ale samozřejmě kraje to chtějí, protože nechtějí ty lidi, kteří někde leží na ulici a v tu chvíli jako ve stavu někde mezi opilostí a komatem, tak je nechtějí prostě vozit do nemocnice. Že se tomu brání se tomu ty záchranky a brání se tomu ty špitály. Takže prostě vlastně musí odvést policii. A mimo jiné, to já vím, že když to řeknu, že se jako různě ty záchytky a ty policajti brání, ale taková je realita. Každý rok někdo zemře v tom policejním autě, protože ten policajt neumí odhadnout, jestli ten člověk je jenom extrémně opilej, anebo už je v komatu. No, takže a mimo jiné, třeba když si vezmu ten jihomoravský kraj, odkud já jsem, tak jede to policejní auto, sebere člověka v Kyjově, pak sebere nějaký dva lidi v Hodoníně a než dojede na tu brněnskou záchytku, tak je třeba hodina a půl. Že ten člověk, který je jako blízký smrti, tam může zemřít. Že jo? Oni sice mají nějaký jako základ první pomoci, tím, že ten člověk tam zvrací, je třeba agresivní a podobně, prostě a stane se, že ten člověk dorazí na tu záchytku a nepřežije. Dokonce se stane i to, že někdo nepřežije na té záchytce, protože tam slouží kdo ví kdo. Že tam neslouží prostě lidi, kteří jsou to třeba doktoři, ale... No, takže je to složitý, ale prostě tady máte nějakou zdravotní komisi, která řeší mimo jiné takhle zásadní věc. A pak je tam sociální komise, která například prostě má na starosti celý ten balík peněz. Samozřejmě někdy ty sociální komise jsou úplně formální. Dokonce já jsem seděl v sociální komisi v nějaké chvíli, teď už nevím, jestli to bylo na městě nebo na kraji, která schvalovala materiály Rady ex post. Jo? To je prostě...
A pak je tam ještě nějaká školská, že jo, teď tam děláme nějakou celou oblast prevence. A samozřejmě nějaká bezpečnostní, kde teda, jako něco dělá policie a tak. Takže tyhle věci propojit není jednoduchý a může to propojit jedině nějaký koordinátor, který bude sedět na těch různých jako jednání, bude tam vnášet ta témata. Bude to člověk, který má nějaký základní vzdělání, ideálně třeba vyšel z nějaký z adiktologie nebo od někud prostě do sociální práce a prostě bude mít jako jenom tohle na starosti, ideálně ještě bude mít někoho k dalšího kruce. Já vím, že to je prostě náklad, ale prostě tak je to otázka. No? A samozřejmě ta druhá část té koordinace, já pardon, že tomu věnuju dlouhý čas, ale myslím, že to vlastně důležitá druhá část té koordinace je, a to každý tušíte, že jakmile budete prostě v nějakým vládním angažmá na kraji, tak jakože určitě v nějakým někde budete po těch krajských volbách, tak samozřejmě něco si chce udělat kraj a úplně něco jiného mají obce. A zase ten koordinátor může být důležitý styčný důstojník, kterýho ty obce budou vnímat jako spíš odborníka, ne jako politika, který by měl přežívat různý prostě vládní uskupení a to není lehký. A měl by vytvářet dlouhodobý vztah s těma obcema. No, to prostě jasně, jako někde to můžeme udělat tak, že tam je prostě místo starosta pirát a tady je náměstek pirát nebo kdo jiný, to jedno a domluvíme se, ale to je politická situace na nějaký období a my to potřebujeme vytvořit systémově. No, prostě tak v tu chvíli tohle musí být politický a musí to jít prostě napříč a musí to jít jako odborně co nejvíc a fakt jako bez té koordinace to nejde. Jo, já bych musel do detailu, ale se ještě nebudeš. Tak, jak to má vypadat, taková tvorba? No, nebudu takhle dlouze. Nebo možná jednu větu. Říkal jsem, musí to začít tím, že máme nějaký data k dispozici, máme nějaké informace. Ty data jsou o tom, jaká je tam scéna, co se tam děje, že to má nějaké členění. Jo, když si představím rozdíl mezi, já nevím, krajem Vysočina a krajem Jihomoravským, obrovský rozdíl, kde obyvatele Vysočiny je jen 500 000, Jihomoravský kraj je 1,5 milionu. Tam máte město Jihlavu, ale tady máte město Brno, která jako zásadně jiná prostě lokalita, ale ten Jihomoravský kraj je členěný do těch vinařských prostě oblastí, kde teda se hlavně jako paří to víno. Ta Vysočina je úplně v tomhle jiná, že tam to víno nepotkáte v tomhle smyslu. Že? A když se podívám, třeba Vysočina je nejméně promořená oblast těch oblastí nelegálních drog, ale mnohonásobně horší, více tam pije tvrdý než v Brně v tuhle chvíli máme prostě prohibici těch, nebo téměř prohibici v té oblasti toho těch heren, zase to úplně nějak jinak vypadá prostě na té Vysočině a tak dál, prostě, že i tyhle věci, no a samozřejmě pak je tam nějaká síť nějaké pomoci. Vypadá jinak na Vysočině, vypadá jinak v Jihomoravském kraji, nebo třeba v Karlovarském kraji, když se to vybavím, dokonce v Plzeňském kraji, když, nevím, jestli se řekne Plzeňskému Plzeňský, pardon, jestli tady někdo je Plzeňá, tak tam jsou všechny ty služby, které pomáhají těm uživatelům, problémovým uživatelům drog uprostřed toho města a strašně málo je něco mimo.
když to třeba v tom Jihomoravském kraji je něco v Hodoníně, něco v Břeclavi, něco v Kyjově a tak dále, když to, tam to není v tom Plzeňském kraji, všechno nacpaný v tom jednom městě. Znamená, je to zase na těch politicích říct těm službám, že služby budou dělat to, co kde, tam, kde budou ty peníze. Já nemůžu pracovat, prostě nemůžu zaměstnat svý zaměstnance někde, prostě, kde jim nemám jak zaplatit. Takže je to na těch politicích tohle rozhodnout a říct, ne, my teďka nepotřebujeme pět služeb v Plzni, i když by to bylo užitečné, ale prostě nemáme tolik peněz. Mohli byste tu jednu službu přesunout tady do tohohle okresního města třeba, který je nejpromořenější, který prostě je třeba přeshraniční a nevím, něco podobně. Vymýšlím, jo? Takže prostě nedá se okopírovat to, co je na té národní úrovni, na tu místní úroveň. Musí se to členit podle toho, jak vypadá ten kraj, jak vypadá ta současná situace, jako v tom všem. No, tak tady jsem si dovolil jenom upozornit na to, že ty současní realizátoři, zůstalo nám tady to slovo protidrogové, jsou nejčastěji ty lidi, kteří vlastně s těma lidma po tom závěru každý den přichází do styku. Já jsem se tak včera vztekl s tím dopisem toho Friedricha, pana generála, protože říkám, ale jako ta práce toho sociálního pracovníka nebo člověka, který je v tom terénu, je tak asi stokrát těžší, než toho člověka, který někomu dává pouta. Se tváří jako strašní hrdinové, kteří tady bojují proti tomu zlu a jsou v nějakém riziku. Ne, běžte si to někdo zkusit, tu práci s těma lidma na té ulici, je to extrémně těžké. A myslím si, že by zasloužili mnohem větší úctu ti lidi. Já jsem v té pozici toho šéfa, že mě se to dneska už jakoby žije líp, ale ten člověk, který tam je každý den, jako si představte, že jdete do terénu v létě, v zimě, prostě stojíte někde na ulici jako 35 nebo minus 10. Už jenom tohleto, když si uvědomíte. Jako, jak dlouho se to dá dělat? A teď mě přichází ty lidi, někde k nějaký sanice, kde já dělám třeba nějakou výměnu, kde mě tu chvíli mám na něho pár vteřin a ten člověk mě třeba zrovna vypráví o tom, že se pokusil o sebevraždu nebo že nad tím přemýšlí a já cítím, že jsem jediný, který může v tu chvíli pomoct, ale mám na to pár vteřin. I ten psychický nárok toho, jako co se s tím vlastně v tu chvíli děje. A tak dále, samozřejmě mnozí lidi jsou jakoby halucinují, třeba jsou agresivní a tak dále, takže ta práce je strašně těžká, hrozně podhodnocená, mimo jiné. To je jenom tak, jako jsem si musel přihřát polivčičku za to nakázání. Jako. To je dobře, že jsi to udělal. Tohle je takový, to vám pustím na závěr, to je trošku vtipný takový. Ale tady si dovolím z terapeutické komunity pustit, pojede to? Ne? No. Jo, ne? No. Neotvírá se to tam v prohlíně, či ne? Doma mě to jelo. Sakra. Internet. Čekujte na mě internet ještě pořád. Počkej, tak ještě zpívám si. Se pojede tohle? Ne. Počkej, to zkusím tady. A když bys to otevřel normálně v prohlížeči? To video? Už mě s tím pomoct možná. Jo, klidně. Tak vy jenom řekni, že má jenom vyjela teďka z té prezentace pryč, tak se tam vrátíš. Ale má je to vyšší z pamětič. Nebo myslíš, že ne? Připojený se, ale ne? Dneska má takový jiné uložení mimo tu prezentaci. No, už nejde. To by bylo mě spíš nekolik. Jako ho mě embedovat. Jo. Počkej, pojede mě zvuk, vteřinku.
producent, ale... Pardon? Ale nejde dvuk. Nejde dvuk, no. By se tam asi muselo přenastavit v tom počítači, jestli to... Já se pouští do toho. No. No, počkej, pokud máš žádný míčko, tak vám bere zvuk. No však právě, ale že jako no, z toho nejde. Takže zvedl zvuk na první tečce, anebo to počkej, já ještě zkusím tohle. Já jsem ho podal na No, už jste jiná generace, no. Tak já to pustím od začátku, jo? Aha, ono to stejně má jenom muziku, tohle. Aha. Dramatic music. Tohle je kontaktní centrum, Strakonice jsme třeba vybrali, ať jsou všude podaný ruce. My si říkali, jak máme takový nehezký panáky všude. Držíte ještě dvě takové videa, ty už jsou mluvený, tam ty další. Tohle celkem vtipný, co tím tam byl klub v těch prostorech. Prosím? To docela vtipný, že tím tam byl klub v těch prostorech, takže tam ty lidi chodili bařit. Aha. Centrum. Já si myslím, že takový kontaktní centra měly být pro lidi, kteří mají problém s alkoholem. Zapne se to další video. Jak jsme to pustili, už jako nevím. Takhle podle mě. Jo. Na tom YouTube. To jsou zase terapická komunita s Ananem. V roce 1990 jako združení pomáhají osobám závislým. Vlastně první tou službou byla ta první terapická komunita v Čechách. A tím jste se taky mysleli, že vlastně ty naše služby budou končit. Ale vlastně postupem doby ty potřeby našich klientů byly mnohem širší, takže postupně jsme začali vlastně budovat systém péče. A za těch 20 let jsme tady dostali 11 zařízení, které se nám protestují. Komunita Karlov je hodně specifické léčebné zařízení, které se zabývá léčbou dvou cílových specifických skupin klientů, a to jsou klienti od 16 do 22 let. A potom to jsou závislé matky s dětmi. S dětmi proto, že mámy vlastně během té léčby můžou mít svoje děti v jednom pobytu léčebného ze sebe. Kdyby vlastně nebylo vůbec nějaké možnosti léčby, tak by v podstatě přišla osina. Principem léčby je vlastně naše společné soužití v komunitě, tak jak to vidíte. Liší se to právě od klasické medicínské léčby tím, že vlastně spolu žijeme tady v komunitě, spolu taky pracujeme, kde vlastně ten denní režim je postavený od rána do večera tak, aby jsme stihli spoustu věcí, což je samozřejmě společná práce, společné terapie, ale taky společné využití volného času, společné stolování, společný strávení volný čas. Karlov vlastně umožňuje klientům, aby se léčili relativně ve svém přirozeném sociálním okolí, protože pro mladistvé je velmi důležité, aby se léčili mezi mladistvími, protože mladiství mají nějaké specifické vývojové úkoly. Nemají ve svou toho tolik odfetováno, ale mají se odseparovat od původní rodiny, mají se nějak sami sebe najít, mají se naučit navazovat vztahy, mají položit nějaké své sexuální zážitky. A to si myslím, že právě ta skupina těch stejně starých lidí umožňuje.
Já si myslím, že největší výhodou terapeutické komunity je to, že podstatou je teda nejpochovědnosti klienta. Nohy, sorry. Samozřejmě na léčebný proces, ale hodně se právě zaměřuje, protože klient se učí přijímat odpovědnost sám za sebe, za druhé, za okolí a za svůj život. Což považuji za naprosto nejpodstatnější, protože chceme, aby naše klienti byli svobodní a odpovědně zacházet se svobodou a odpovědnost je druhá stránka svobody. Klient, který končí léčbu v terapeutické komunitě, tak pokračuje v ambulantní léčbě do léčování, práci do léčovacího centra. A samozřejmě je důležité, aby klient našel nějaké zaměstnání. A teďka jsme právě v terapii, což je právě sociální firma, kde je část personálu běžného personálu, jako v každé jiné restauraci, a část personálu klientů, kteří prošli léčbou a vlastně jsou tady zaměstnání. To je zaměstnání z toho důvodu, že třeba nemohou platit. Povinně chodit v Praze do kafeterapie. V jiném trhu práce. A vlastně bude startovat při zaměstnání, a to může umožnit, aby se potom zapojil do běžného trhu práce. Ne každý má odvahu podporovat nepopulární drogové služby. Za to i za opravdové partnerství děkujeme Nadaci České spořitelny. Ok, propagaci českých pravidelný, sorry. A ještě teda jedno si dovolím. Tady, pardon, to je takový... Oni používají trošku jiný jazyk, trošku starší jazyk, protože to je video pro rodiče, jo? Jo, ale to není to. Sorry. Hop. To je prevence zase, jo? Já to nebudu pouštět celý, jenom kousek, je to trošku vtipný, takový. Dobrý den. Mnoho rodičů chce vědět, kde a jak začít tuto konverzaci. Představujeme základní dovednosti, které vám pomohou mluvit s vašimi dospívajícími dětmi o marihuaně, ale i o jakémkoliv jiném rizikovém chování nebo návykových látkách, o kterých s nimi chcete mluvit. Než začnete mluvit s vašimi dětmi, je potřeba mít jasné cíle konverzace. Co chcete od tohoto rozhovoru získat? Chcete získat více informací? Chcete zjistit, zda vaše dítě kouří trávu? Chcete vědět, co vaše dítě prožívá, co se v něm děje, ať už trávu kouří nebo ne? Toto všechno je potřeba si předem ujasnit. Zároveň se vám může stát, že se vám tyto cíle nepodaří naplnit hned na poprvé. Nebuďte z toho zklamaní. Další důležitou věcí je nejvhodné prostředí čas do tuto konverzaci. Když si to řeknete, pomáháme si do toho, když se vrátím z práce. Unikaj, ten člověk nemůže ani na... Co to je? Ulište se na tom, aby tady ulište děl. To nějaký více spontánní, otevřený prostor může pomoci přirozenější konverzaci mezi vámi dvěmi. Přemýšlejte třeba o procházce do parku. Udělejte si výlet na kole. Popovídejte si během grilování. Může to zmírnit úzkost a napětí vás i vaše rodiče. Já se hrozně omlouvám. Ale už musíme. Budeme muset... Ještě jednu stejku. Tak se zapustíte na tom. No. Vy možná uslyšíte věci, které nechcete slyšet. To je ale pořád. Cílem této konverzace je vést otevřený dialog. Vy jste zjistili, zda vaše dítě kouří trávu, jaké postoje k tomu má. Na nic. Otevřený rozhovor. Takhle to má vypadat. No, a
asi bych mohl o tom mluvit dlouze. Nemáme aspoň čas chviličku, aspoň ještě otázky, odpovědi? Máme. Jo, protože tady musíme vyklidit pro další workshop. Já jsem novej, teda se omlouval.